Dobrý den lidi. Já bych vzal tento virus a jdeme to zkusit na mým bráchovi, protože je to... Ne, to je můj pacient. Co si to dovoluješ? Pane, stůjte. Tady je pacient. To si dovoluje. Tak. Zapíchl jsem ti to tam. Zavírám. Díky, že jsi mi pomohl držet. Prdele. Jo, sorry za spustý slovo. Ještě vám zapomněl říct, že toto je speciální video. WTF, jak on to měl zvětšit. Co tam bylo napsané? Long neck, ne? Ahoj paní, jdete se mnou, tak. Dobrý den, pane. Víš co, půjdeme to dělat někam jinam, pane. Pojďte za mnou. Tak jdete za mnou. Jo, tak. Jo, dobrá. Tam, ale tam nemůžeme. Jo, jako můžeme. Já bude levitu kvůli tobě. A budu ti tady něco zaplatím za 50 koin, já mám totiž 170. Tak jdete, pane. Vy budete v psychiatrické. Protože vy jste takový psychopat. A teď vám to zaplatím. Pane, budete v pohodě. 50 coinů, to je málo. Jdu si pro nějaký to. Jej, to bude dlouhá cesta. Nemůžu. Roub virus. Tak. Beru. Pane, už jdu. Roub virus, ten vás teleportne. Jo, teleportne. Já jsem to dělal a dal jsem tam teleportovací, takže buďte v pohodě. Takže vy utečete. To jsem. Za chvíli. Že by to měl teleportovat. Ne. To se nám vytklo kontrole. Počkej, pane, pojďte sem. Pojďte sem. Já vás musím uspět. Já nemůžu, mě to jinak taky zabije. Ty to se na to... Oh. OK, já tě jdu zabít handgunou. Běžím. Kde je? Daniele, víš, co mám? Jo, jsem velký. Kde jste vy, hajdole? Do prdele. Já jsem měl handgunu. No, on mě může zabít můj vlastní, co? Plamenometem, tak já bych tam dal tu baseballku, protože ta je penou. Takže já si teďko půjdu. Ukáž, tak já dám třeba clown. A nebo si koupím pup ne. Flink. Ne. Tak já běžím za tím panem. A má plamenomet. Mě může fakt zabít. Kde jste, pane? Proč nemám sprint?
Já nemám do buksy. Pane, pojďte. To je můj, takže by se tady nikdo nemohl vloupat. To prdele, rychle ven. Pojďte tady přes sklo. Tak. On spíš začíná bláznit. To má být clown. Kámo, mi to vytklo kontrole. To prdele. On tady je, on je tady. Ne, nemám zbraň. Udal. On chcípl, on odbouchl. Haha. Jo, Šrek. To dělá pravý opak, takže prostě. Víte, co dělá tento Šrek? Jo, ho to změní toho malého kluka na Šreka, aby ho to mělo, když je to Šrek virus. Je tam nějaký srdíčko. Tak se zabijte, pane. Ale ne, on tam bude jenom zkoušet jenom experimenty do nekonečna. Čak, zkouším, pane. No, ale... Takže počkat. Pojďte, pane. Tohle je fakt nejlepší experiment. Teď utíkám. Ahoj. Paní, omlouvám se. Hej, odstřílím. Jste nesmrtelná. Jdu radši pryč. Já zkusím jeden experiment. Ten by tě měl proměnit. No. Čau, dobře. Zkusíme ten klon, ten se mi líbí. Takže. Tohle já jsem koupil ještě jeden. Au! Mě zabij! Já mám držet pistol, takže já se nebojím. Ale on tě zabije, když tak. On bude mrtvej. Pojď. Nemůže jít tady. Ale to nejde, on tě nemůže protlačit. Pojď, buď daleko. Ustý? Pane, vy ho nebudete střílet! No vem si ho! Vánuš. On je strašně nebezpečný tento. Čak to měl být kloun. To vás nemusí zajímat. Já budu tady radši čekat v domu, takže tam si pistol. Nestane, to byl jiný. Au! On je danger! On je danger! Au! Ne! Nebij! To! Já musím... Au! Ne! Stůj! Čekej! Jinak tě zastřelím! Au! Pojďme! Pojďte, pane! Pane, pojďte! Dělejte! Vy jste danger, vás může zabít! Pojďte! Vy ne? Jdete do pí. Dělejte, běžte tam!
Au. Ok, já jdu do toho. A já už mám plán. Tak pojď. Jo. Tak já to zabil. Zabil jsem ho. Nemůžeš jít tam. Je to moje. Zkusíme poslední experiment. Třeba. A ten experiment je small. Ale to bude nejhorší. Bude malej. Ne Puncher. Clown, ne. Minivirus, ten jsem hledal. Já běžím. Už je v pohodě. Sice je pořád danger, ale tím minivirus to změní. Pane, teďkom čekejte na chvilku. Čekejte! Tady to máte. Oh no, on by měl vybouchnout. Ty to si tu dovoluješ, nemalej. Ok, pane, běžte. Utečte! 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 Au. Mě se zasekla zbraň. No co? Pane? No tak to jsem ještě nikdy neviděl, já radši utíkám. Já to nedám. Co to bylo? On je strašně toxik, ten malej. Dobrý den. Jak se mi to povedlo blbě? Protože si vezmu teďkom virus a jdu mu to dát. Už nemůžeš. Ne! Už nemůžeš, co? Jdeš se mnou. Ne. Já mám tady, takže je to moje. To vy tady chodíte? To je moje. Vypadni. Ale to je můj pacient. To je můj pacient. To je postižený. Ale kámo, to je moje. Tady. Já si to tady můžu koupit, ale... Postřelem. Kámo, ty si nevylezeš. Pojďte, pane. Je to půl virus, takže budete kakat. Já jsem přežil jen tak. Takže z tohoto videa to bylo všechno. Děkuju mému bráchovi, že mi mohl pomáhat. Pozdrav do videa, dokonce. A dejte like pro další takový díl. A zdar.